Takže ahoj, já tě vítám u nového videa. Dneska se tady budeme pohybovat v klece, protože přišel dotaz, jakými vitamíny krmím. A sice už jsem to zmínil, ale udělám si takhle zvlášť video, čím krmím já, nebo čím nekrmím. Samozřejmě vitamínama se dá krmit, ale většinou jsou v tekuté formě. A já bych rád takhle zmínil, co já používám třeba pro někoho inspirace. Na ten nepořádek na dně klece se nekoukat, tam si andulky dělají asi hnízdo z těch klacků, nebo co si tam naházeli. A já začnu tady u vitamínu. Takže začneme tady ze zadu. Vzadu mám makadamiový olej, ten se většinou dává pro větší papoušky, je těch olejů víc a dává se na zrní, je to na podporu vlastně, tady máme dokonce je prošlej, takže ho vyhodím, ale to jsem tady jenom na zkoušku, ani to moc nedávám. Dodává vitamin A, E a B, mastné kyseliny, ty věci. Regeneruje peří, drápy, zobák a kůži. Takže pokud třeba máte andulku, která je voškubaná, můžete jí tady ten olej dávat na klásek prostá a mohla by být lepší. Takže tady ty dvě můžu vyhodit, ty už jsou prošlý radši. Dále, co používáme, je určitě roboran pro exoty, jsou tři druhy, s pupalkovým olejem a pak ještě s nějakým, teď si nepamatuju, ale mám tady klasiku, ten se dává na zrní a určitě v jarním a podzimním období dávat andulkám, protože podporuje vlastně taky peří a kondici té andulky v jarním a podzimním období a hnízdění a stresových situací, takže je potřeba dávat na zrní třeba jednou týdně, anebo já to míchám do tisku s gritem. Další, co tady máme, karnivit, ten je na podporu vlastně množení, což teď já teda nechci, ale kubovi změnil zobák, tak buď to má problém nějakým pohlavním aparátem, což se dodává taky karnivitem, anebo má problém s játrama. Takže ten karnivit můžete taky podávat, ale je to spíš, když chcete mladý, že budou mít lepší podporu toho množení. Knoblaumin je vlastně česnekový extrakt, je to jako takový přírodní odčervení. Andulky, co jsou doma, tak určitě se nemusí odčervovat. A co jsou venku, tak nevím, jestli lidi odčervujou, ale andulky se nemusí vůbec. Ale je to taková podpora vitamín. Fakt to smrdí jak česnečka, když jim to dáte. Takže jednou za čas, jednou týdně, nebo jednou měsíčně, dvakrát, třikrát měsíčně jim to dávat. Dále, co tady je Amyvit. Nebo Amyvit, já tomu říkám Amyvit. Je to vlastně podpora aminokyseliny a různé vitamíny, co dodávají a důlkama měly nějakou tu rovnováhu. Tady mám suprovou věc, tu jsem hledal. Takovou škrabku na bobky, když máte rovný povrch, takhle to vezmete a bobky jsou pryč. Takže Amyvit, Knoblau, Karnivit nemusíte. Důležitý je určitě Acidomit, ten dávat každý den. Litr stojí kolem 100 až 150 korun a můžete dávat každý den do vody. A ten kombinovat tady s těma ostatníma produktama. Dávat ho do vody, tu vodu jakoby okyselí, zbaví bakterií a andulky nebudou mít vůbec střevní potíže nebo neměly by mít, když budou jíst třeba ovoce, zeleninu a moc se toho přežerou, tak prostě ten Acidomit to neutralizuje a taky bude ta voda zdravější, bude pro ně možná i chutnější a budou zkrátka zdraví. A poslední, co tady máme, už jsem někdy zmínil, Optimin na podporu imunity. Má to spoustu vitaminů a prostě v zimním období určitě doporučuji kombinovat Acidomit, Optimin a ten Amyvit dávat třeba ten Knoblau a Karnivit nemusíte. Roboran určitě jo, takže tady ty 3, 4, 5 bych si pořídil. A nejdůležitější je Mutavit. Mutavit je nejlepší látka na přepeření. Je to takový prášek, dává se do vody, pak udělá takovou žlutou vodu. Moc dobře to nevoní, ale andulkám to pomůže. Dáte od pondělka do pátku a máte po přepeření žádný tvrdý peříčka, nic. Takže jak já to dělám, každý den Acidomit,
kombinuju třeba každý druhý den, nebo každý druhý den jednou týdně Optimin, jednou týdně Knoblaumin, jednou týdně Emivit a jednou týdně Mutavit. A když andulky přepeřujou, tak dávám 5 dní Mutavit a mám po přepeření. Dále, co se používá za vitamíny, tak jsou takovýhle perličky. Já mám teď mi to došlo, ale mám tady třeba uhlí, dělají i právě jódový perličky a na přepeření, na to přepeření vůbec to nepomáhá, to je spíš takovej tahák na peníze, ale uhlí mít v zásobě, když andulka bude mít střevní potíže, dá do krmení a mělo by přestat. A od té stejné značky se dělá jód a ten se sype do zrní, takže ten určitě dávat jednou týdně do zrní a to uhlí můžete taky dávat, já ho dávám do takovýhle speciální mističky s tím roboranem, grytem a pískem a dávám tam i to uhlí právě. Tak celý zmetci, tady furt pískáte. Tak jo, tak to by bylo k vitaminům, co používám. Další andulky milujou prostě zeleninu, ovoce, je jim jedno jaký, nakrájím jim to, dávám to za kolíček a druhý den je to ožraný. Takže takhle jim dodávají i vitamíny v normální podobě a komu andulky prostě nic nejeděj, zkoušejte to, nakrájte to, dejte to na kostičky, dejte to, nastrouhejte to a uvidíte. A jinak můžete koupit nějaký multivitamin pro ptactvo a dodávat jim tímhle způsobem vitamíny. Tak jo, to by bylo k dnešnímu videu všechno. Já ti děkuju, že jsi to dokoukal až sem a my se uvidíme zase příště. Tak se měj hezky a ahoj.